Já ano. Rozhodně. Já už jsem stál s důchodcema v řadě. Já bohužel teď nemůžu, ani až budu kojit, tak ještě jako nebudu moc, ale jakmile to půjde, tak já rozhodně ano. Já rozhodně ano. Úplně nerozumím těm, co jako se zrovna teď nechtějí očkovat. Jo, já rozhodně půjdu do ruské vakcíny. Klidně taky. Já nevěřím, že by byla. To zase takový idioti. Lidi jsou dost idioti, ale tady si myslím, že ne. Nemusíme být zase tak chytrý, že jako všechno je blbě. A není chvíle na to dělat machry. Už tady dost lidí dělá machry. Cítím to stejně. No, my jsme byli pozváni společně. No, já jsem ti to volala, ale že jo. Ty jsi mi to volala. Jsem to viděla jako první. A já jsem říkal, já už jsem byl přece, už jsem byl. A teďka říká, nám je tam jdeme jako balíček, jako dcera. A co jsem, otec. Já jsem otec. Takže já jsem říkal, chceš jít? A já jsem říkal, chci. No tak půjdem. Co teď jsem neslyšel? Jestli máme představu, na co se nás bude ptát? No, no, já se trošku obávám, že padnou takový ty klasické otázky, jako jaký to je, když mi táta režíruje, nebo jestli jsme spolu už stáli na jevišti, takový ty klasiky. Jako. Jo. Asi jo, ne. Tak to zajímá lidi. Tak schválně. To zajímá. Někdy je Honza jako to, víc, rozjetej, nabroušenej, že jo? Takže nedává klasiky, dává šťouračky. To by bylo lepší. Jo? To já bych radši, no. No, tak to uvidíš. Hlavně by třeba, mě zajímá, jestli to ještě baví po těch letech. Já nevím. Já překvapivě ne. To přijde. Podle mě. Já jsem celý den točil a přijel jsem z natáčení, ještě jsem nalíčený. Takže jako... A udělal jsem si... To mě manželka nakázala, že mě vždycky češou do hladka. Ale já mám taky krásný kroužalky. Tak jsem si to nařízal, jestli mám namočit hlavu a oni mi to do natáčení, mi se mi udělají ty perfektní kroužalky. Tak na to se těším nejvíc. Máš to mokrý? No. Aha. Vypadá to.